Pašíkovic rodina jde dnes na procházku do lesa. Tak co, děti, jak se vám líbí naše procházka? Jo, je to pěkný, taťko, ale je trochu chladno dneska už, ale jinak je pěkně. A ta tráva, tati, je tady moc vysoká, mně se tady špatně chodí. Děti, vydržte, za chvilku by se to mělo zlepšit. Jdou a najednou se přikutala duhová kulička. Duhová kulička se kutálela a Pepina s Tomem za kuličkou začali utíkat. Tomiku, tatínek volá. To je pěkná kulička. Děti, neběhejte moc daleko, ať se tady nestratíte. Ano, maminko, ano, tatínku, ano. Pepino, ta kulička se furt kutálí. Tomiku, utíkej rychle a ti chytnem. Kulička se kutálela čím dál rychleji a děti za ní stále utíkali. A najednou se Pepina zastavila a povídá. Tomiku, ty máme mamku s taťkou. Ještě abysme se ztratili, snad ne, musíme hledat maminku a tatínku na kuličku už. Ne, na kuličku už nebudeme honit. Pepino, my jsme asi zabloudili, já nevidím taťku ani mamku. Já taky ne. Tomiku, co budeme dělat? Musíme se vrátit zpátky. No tak pojď, očku jsme přišli, kuličku necháme, kuličku jdeme za tatínkem a za maminkou. Tak jo. Tomiku, vypadá to, že jsme se asi ztratili opravdu. Tady tudy už jsme tudy šli a mamka s taťkou nikde. Pepino, já se bojím, já jsem ještě nikdy ztracený nebyl. Neboj, Tomiku, když je nenajdem teď, tak za chvilku. Tati, mami, kde jste? Podívej, Pepino, tady před náma je nějaká hromádka. Co to je? Ahoj, děti, já jsem Skříteček. Co tady děláte? Ahoj, Skřítku, my jsme se tady asi ztratili. Přišli jsme tamhle tím směrem, ale maminku tatínka už nevidíme. Neviděl jsi je, prosím tě, někde tady? Nikoho jsem tady neviděl. Tady jste v hlubokém lese. Sem tak jen tak někdo nezajde. Pepino, já mám strach. Neboj, Tomiku, tam se vrátíme a tam vylezeme na něco a podíváme se. Budeme hledat dál, tak děkujem, Skřítku. Ahoj, děti. Ahoj. A kdyby si je náhodou viděl, tak je pošetali tím směrem, že jsme šli. Určitě. Děkujem. Pepino, ty víš, kudy máme jít? No, Tomiku, doufám, že to vím, ale jistá si nejsem. Pojď. Tak pojď, půjdem tady tam, rovně. Pojď, tam je nějaký dřevo, tak tam vylezu a podívám se. Pepino, opatrně, prosím tě, tady to je takový kluský, ať nespadnem dolů. Dobře, Tomiku, budu se držet a ty taky opatrně, ano? Ano. Hlavně se mě pořád drž, až se mě nestratíš. Tomiku, podívej. To je takové hodně strmé. Podívej, Pepino, tohle já neslezeme. Já se bojím taky. Musíme jít zpátky. Radši jo, Tomiku, tak běž. Opatrně, Tomiku. Já vím, já jdu opatrně. Dělám malý krůčky. Tomiku, tady opatrně a tam půjdeme na nějakou lávku. Ano, Pepino. Tak. Pojď opatrně, tady můžeme vedle sebe. Podívej, to je velký most úplně, radši Pepino. Radši se dolů ani nedívej. Ale nikde nevidím ani maminku, ani tatínka. Je to velká výška. Tomiku, doufám, že když nenajdeme my je, že oni najdou nás. Jo, Pepino, myslím, že nás už určitě hledají a že se za chvilku potkáme. Já si taky myslím. Podívej, ten most, jak je dlouhý. Je. Už budeme za chvilku na konci. Je, Tomiku. Dětičky, co tady děláte? Pepino, já se bojím, co to je? To je nějaký strašidlo. Já nevím. Co pak tady děláte? Bez rodičů, takový dvě dětičky malinký. Jak to, že tady chodíte? My jsme zabloudili, my hledáme maminka a tatínka. Neviděli jste prosím naše rodiče.
Já jsem žádný vaše rodiče neviděl. Já tady čekám na něco, co by se dalo spapat. To my nejsme. Pepino, já se bojím, pomoc. To my kuračice obrátíme. Tati, mami, kde jste? Opravdu jste neviděl naše rodiče. Dětičky, pojďte ke mně, já vám něco pěkného ukážu. Pepino. Tomiku, pojď, radši se otočíme, pojď. Pepino, ne... musíme utíct. Ty nám správný... Rychle, utíkej. Ty nám správný směr neukáže. Dětičky, počkejte, neutíkejte. Co je? Tomiku, vem nohy na ramena a rychle utíkej, ať nás ta potvora nesežere. Pepino, já můžu běhat jenom pomalu. Rychle, už jsme za lávkou. Pepino, to byla velká příšera. Mně se ještě teď klepou nožičky strachem. To ti teda, Tomiku, povím, já jsem se teda taky bála. No tohle to nám taťka s mamkou neuvěřej, že jsme takovou velkou příšeru viděli zelenou. No to ne, hlavně aby je nesnědla. Aby nás tam nežili hledat no a nesnědla. No to snad ne, tam. Nestraš, Pepino. Jo, Pepino, tady se něco hýbe před náma. Je, Tomiku, podívej ten pavouk. Ono jich je víc, on není jenom jeden. Těch je. A tam je ten veliký. No tak tady určitě doufám, že nám nesnědli mamku, taťku. Ty jsou obrovský. Zase nohy na ramena, Tomiku. Pryč, rychle pryč, Pepino, utíkej. Tomiku, musíme před nima rychle utíct a vylíct na strom. Rychle, pospěš. Tomiku, prosím tě opatrně. Pepino, já se držím zuby nechty. Počkej, já tady podívám. Ještě trošku musíme vylíst, abychom něco viděli. Ale tam je silná větev, tam se hlavně usadíme ty pavouci, aby za náma už nelezli. To snad tady ne. Takový velký pavouky jsem ještě neviděl. Je, hele, Tomiku. Tam tím směrem, tam vidím nějaký světýlko. Tam se vydáme. Tam přespíme a ráno budeme hledat maminku, tatínka. Nebo nám ty lidi pomůžou a třeba nás někam odvezou. Vidíš, tam je to světýlko. To bude jistě nějaká chaloupka. No, Pepino, tam třeba je taťka s mamkou už třeba a čekaj na nás. Čekaj. Tak, Tomiku, opatrně dolů a táme tím směrem. Počkej, podívej se dolů, jestli tam nejsou ty pavouci. Ne, nic nevidím, Tomiku, nic. Dobrý je to. Čistý vzduch, můžeme líst opatrně dolů. Tak opatrně slez, Tomiku, ano? Ano, Pepino. Tak, a už jsme dole, hup, tak se vydáme táme tím směrem. Pepino, vidíš to světýlko, který jsme viděli ze stromu? Tomiku, mě se ztratilo, já už ho nevidím. Tak pojď, vylezem tady na ten kopeček a třeba ho uvidíme. Asi jo. Dívej se do všech stran pořádně, Tomiku. No, já nic nevidím. Tomiku, já taky ne. Asi budu muset, Tomiku, vylíst tamhle na ten strom a podívat se. Tak pojď, Pepino, já budu hlídat tady dole a ty vylez nahoru. Ano, Tomiku. Je, to je zrovna nějaký jehličná, ten pěkně píchá, je. Je, čekaj, já se musím podívat. Dáme tím směrem, Tomiku, to je. Dáme tím musíme jít. Tak jo, Pepino, tak slez opatrně dolů a půjdeme. Aby si zase nepopíchám. Kej smrk, pichláč jeden. Tak jdem táme, tím směrem, Tomiku, pojď. Tomiku, pojď. Pepino, počkej, já ti nestačím, ty běžíš moc rychle. Mě bolej nožičky. No, Tomiku, a když půjdem rychle, ať nestratíme světýlko, za chvilku už se blížíme k domečku. Já, Pepino, slyšela z toho houkání, co to bylo? Je. Co to bylo? Já nevím, Tomiku, já se trošku bojím. Nebyl to nějaký hejkal? No ne, to bylo asi nějaký zvířátko, ale nevím jaký. Tak radši potichu. Pepino, já se bojím. Tomiku, pojď radši za ručičku. Tady furt něco hejká. No, taky slyším. Tomiku, podívej, tamhle před náma stojí už ta chaloupka. A jo, Pepino, tam určitě už na nás čeká taťka s mamkou. No, doufejme, že tam bude. A nebo aspoň nějaký hodní lidi, že nás tam nechají přespat do rána. Tak pojď, Pepino, rychle jdem k chaloupce. Pepino, podívej, to je velká chaloupka. To je, Tomiku.
Pojď, půjdeme ke dveřím tady. Zaklepeme a doufám, že nám otevře taťka s mamkou. No to já taky, Tomiku, doufám. Ale Pepino, podívej, ale to není no obyčejná chaloupka. Já koukám, já tam vidím perník. No právě, já taky vidím perníček na střeše. Pojď, zkusíme vylíst na střechu. Já mám totiž hrozný hlad, mě už kručí v bříšku. Tady vylez pomalu, opatrně, Tomiku, a nespadni. Tak pojď, Tomiku, já tě opatrně tady přidržím, vylez nahoru, když jsi lehkej. A hoď i nějaký perníček mě. Tomiku, hoď, mám velikánský hlad. Pepino, já teď jeden ulomím a ochutnám ho. Mňam, ten je dobrý, ten nějaký marcipán. Rychle, taky mi ho, hoď, mám hlad. Já si tady vylezu nahoru za komín. A sednu si tam a polez za mnou, Pepino. Pepino, vylez radši za mnou nahoru. Já bych radši, Tomiku, zůstala dole. Tak já lezu, Tomiku. Opatrně, Pepino, trošku to klouže. Jo, neboj. Pojď, tady si sedni naproti mě. A tady já už pro tebe mám jeden perníček. Výborný. Mňam, to je dobrůtka, Pepino. Mňam, to je teda. Tuhle perničku ten... jsem ještě nikdy neviděl. A tady ten byl dobrý, Tomiku. Já, ten byl dobrý. Pepino, to je dobrůtka, já už mám plný bříško. Já taky, Tomiku. Já slyším nějaký vrzání. Tam se otvírají dveře dole. No. Někdo jde ven. Doufám, že tam budou naši. To bude určitě taťka s mamkou. Myslíš? Dupak mi to tady loupe, perníček. Jo, Pepino, slyšela jsi to? Já jsem to slyšela. To nebyla z mamky ani taťky. Dupak mi to tady loupe, perníček. Tomiku. Pepino, musíme se tady schovat za komín. Podívej se dolů, to je nějaká ježibaba. Tomiku, řekni, že to je jenom větříček. To je jenom větříček. Větříček? No dobrá. Asi se mi něco zdálo. Pepino, já se bojím. To byla nějaká čarodějnice. Pepino, to jsme měli štěstí, že si ta čarodějnice myslí, že to byl jenom větříček. To jo, Tomiku. Tak opatrně snídíme to, co máme v ručičkách. Ještě dbát máme plný bříška a radši utečem. Pepino, já slyším zas vržou dveře dole. Tomiku, radši buď ticha teď. Kdo pak by to tady loupe, perníček? Pepino, bojím. Taky, Tomiku. Pepino, řekni, že to byl jenom větříček. To byl jenom větříček. Já vám dám větříček. Já tam vidím dvě děti. Pepino, na nás to paní vidí. Pojďte dolů. A já mám ještě lepší perníček v kuchyni. Pojďte, děti, pojďte. Tomiku, to není žádná paní. To je nějaká čarodějnice, radši utečem opatrně, tam to slezem dolů a utečeme. Děti, pojďte, dám lepší perníček, pojďte za mnou, děti, pojďte. Pepino, bojím. Já taky, Tomiku, musíme rychle utíct. Vememe to zadem, dáme za tím smrkem a nohy na ramena a co nejrychleji umíš utíkat opatrně, Tomiku, opatrně, slez opatrně. A rychle utíkáme, rychle nohy na ramena. Pepino, drž mě za ručičku, já se moc bojím. Já taky, Tomiku, rychle musíme. Kam pak mi to děti běžíte? Řekl jsem, kdo vdí, tam mám lepší perníček, rychle se vraťte. Pepino, rychle utíkej. Pepino, neotáčej se, ta ježibaba je za náma, rychle utíkej. Rychle, Tomiku, drž se mě pevně za ručičku, hlavně neupadni, nebrkni a utíkáme, co nám stačí, utíkáme, rychle, Tomiku, rychle. Pepino, mě už bolej nožičky, já už nemůžu. Tomiku, tak se schováme tady za ten strom a tam si odpočinem. Tak jo, Pepino. Já už opravdu nemůžu. Já už popravdě taky ne. Už jsem dýchanej. Tak, odpočin si. Pepino, to
nám taťka s mamkou neuvěří, až jim řekneme, že jsme viděli perníkovou chaloupku a ježibabu. To ne, ale hlavně, aby nás ta ježibaba nechytla, ale já myslím, že už jsme se jí ztratili. Já si taky myslím, že už za náma neběží, to bysme jí slyšeli. To jo, Tomiku, já myslím, že už to bude dobrý. Pepina s Tomem byli tak unavení, že pod smrkem usnuli. Prospali téměř celou noc a už si začíná rozednívat a Pepina s Tomikem se začínají probouzet. A najednou děti uslyší volání. Pepino, Tome. Pepi, Tome, kde jste? Kde jste? Tomiku. Tome, Pepino, Tome. Tomiku, Pepino, kde pak jste? Pepino, to je taťka s mamkou. Jupi. Tati, mami, tady jsme. Mami, tati. Taťko, hurá, mami. Vy jste nás našli. Hurá, tatínku. My jsme maminko. Celou noc spali tady v lese pod tím stromečkem, tati. My jsme tady usnuli. My jsme utíkali před nějakou asi čarodějnicí. To byla čarodějnice. Ona bydlela v parníkový chaloupce, tati. A chtěla nás chytit, ale my jsme s Pepinou utekli. Děti, nepovídejte. Čarodějnice. Kam jste to až zabloudili? Čarodějnice žádný neexistujou. Ale tati, já si myslím, že to byla paní čarodějnice. Já myslím, tati, taky, že to byla čarodějnice. Chtěla nás chytit. A co pak vám provedla, Pepino? No nic, ona nás nalákala na dobrý perničky do kuchyňky, ale my jsme radši utekli. No, perníky měla moc dobrý. My jsme si vylezli k ní na střechu a jedli jsme tam u komínu perníky. Ano, mami, tati. No, ale jsme tady usli po távě tím smrkem a už se rozednívá a jsme moc rádi, že jsme se našli. No my jsme taky moc rádi, Pepino a Tome. Celou noc jsme vás hledali. A to nebudete věřit ještě, koho jsme potkali jenom mimo čarodějnici. Prosím vás, už pojďte domů. Musíte se vykoupat. To já už se těším, domů. Jdeme domů, děti, maminko. Hurá, hurá. A radši se budeme držet za ručičku, ať se vám znovu nestratíme. Tomiku, pojď pěkně za ručičku se mnou, ať se zase nestratíš. Ano, tati, už se tě držím. A ty, Pepi, se mě taky pevně drž. Ano, maminko, já už se budu držet, protože už se nechci ztratit, já už se těším strašně moc domů. Tak pojďte, děti a maminko. Tak jdem, pojďte. Hurá, ujdeme domů, jupí.